Dobrý den, já vás vítám u dalšího videa z cyklu Jak vést účetnictví na počítači. A dneska nebudeme nic účtovat, dneska se vydáme na naše první rande z daní z přidané hodnoty. Mám na mysli samozřejmě v prostředí účetního softwaru nebo ekonomického softwaru. Čili pokud byste snad od tohoto videa čekali nějaký komplexní výklad o DPHčku, tak to tady nenajdete, ale nasměroval bych vás na jiná videa na kanále Praktické účetnictví, které se DPHčkem zabývají celkem podrobně, takže když tak na ně mrkněte. My si tady vlastně budeme ukazovat už nějaké výsledky toho, co z toho DPHčka má tak říkajíc vypadnout. A já volně navážu na bezprostředně předcházející díl, bezprostředně předcházející video z tohoto cyklu, kdy jsme vlastně účtovali v pokladně, čili my využijeme ty účetní operace, které byly v pokladně. Pokud jste to video viděli, tak víte, že byly jenom dvě, myslím DPHčkový byly dvě, ale já vyznávám zásadu, že je lepší ukázat si tuhle tu věc nebo cokoliv jiného na relativně malém objemu dat, abychom to viděli na vlastní oči a na první dobrou, to, co vám chci ukázat, než abychom se s tím trápili v nějakých hromadách a v nějakých dlouhých řádcích dat. Pojďme tedy se podívat do prostředí ekonomického softwaru CalExpress, kde bychom si tedy předvedli to, co vám chci ukázat, pokud jde o DPH, pokud jde o jeho zpracování, jeho vykazování a tak dále a tak dále. Takže vzhůru do systému. Tak. Jsme tady, já jenom připomenu v rychlosti to, o čem se budeme teď bavit, čili pokud si spustím znovu modul pokladna, se kterým jsme pracovali minule, tak jenom tady připomenu, že v té operaci v tom výdajovém pokladním dokladu 1 jsme účtovali o nějakém DPH na vstupu ve výši 52 korun a 7 haléřů. A potom jsme tam měli nějaký doklad, kdy jsme prodávali nějaké poradenské služby a tam jsme měli DPH na výstupu ve výši 630 korun. Čili, jak víme, výše daňové povinnosti k DPH je obecně řečeno rozdílem DPH na výstupu a odpočtu daně za nějaké to zdaňovací období. A my bychom se teďka podívali, co nám to vlastně udělá v tom účetnictví. Něco už jsme si zase ukazovali i v tom minulém díle, ale dneska bych to chtěl posunout kousíček dál, takže já si pustím modul účetnictví. A první věc, kterou bych vám tady chtěl ukázat, já si udělám čistou prázdnou plochu, nebo spíš připomenout, je v podstatě ta rozvaha, kterou jsme si minule už také ukazovali a která v podstatě nám, pokud jde o daň z přidané hodnoty, říká nějakou částku, tedy 577 korun a 93 haléřů, čili z tohohle toho by vyplývalo, že bychom vlastně jakoby měli mít vlastní daň, měli bychom platit finančáku tuhle tu částku. Kde to vzal ten počítač? No, to je jednoduchá odpověď. Vzal to z těch dvou zaúčtovaných operací, které jsme si před malou chvilkou ukazovali v pokladně. Takže pokud já bych teďka vyjel účty 343, tady je samozřejmě více těch analytik, takže vezmeme to 343.00 až 343.16 a vypíšeme si vlastně tyhle ty účty, oni by se měli teda použít dva, jestli se nepletu, jo, jsou tu dva. Takže hele, na tom prvním účtu, na té 343 analytice 06, mám zaúčtovanou na straně má dáti ten odpočet daně, ano, tady těch 52 korun a 7 haléřů, které jsem si uplatnil jako nárok na odpočet u nákupu těch pohonných hmot. A tady je účet 343.16, kde jsem naopak zase účtoval 630 Kč na DPH na straně dal. Čili v podstatě součtem těchto dvou zůstatků nebo rozdílem, jak chcete, dostávám těch 577,93, což je stav toho účtu syntetického. Mimochodem, tohleto, na co se koukáme, to je v podstatě náhled na účty hlavní knihy, to je jakási taková ta šibenice, řekněme, tady v tom systému CalExpress, ale účetním knihám já se chci věnovat v úplně samostatném díle. To teďka ne, že bychom neměli řešit, ale na to se zkrátka dostane jindy.
Čili tohleto je vlastně podklad, nebo takhle je to zaúčtováno, to DPHčko, a tím pádem takhle nám to souhlasí. Ještě jednou si to můžeme ukázat na tu rozvahu. My to máme tedy v úrovni syntetických účtů, čili 577,93. A když si to vyjedeme do rozvahy, tak uvidíte 577,93. No jo, ale samozřejmě k DPH se podává daňové přiznání a nás by tedy zajímalo, jestli to bude hrát na daňové přiznání k dani z přidané hodnoty, což není úplně zanedbatelná okolnost. Daňové přiznání k dani z přidané hodnoty dnes se podává v podstatě už výhradně elektronicky. V náhledu na tohle video jste mohli vidět takový ten klasický zelený formulář, který se tedy už v papírové podobě v podstatě nepoužívá. On má dvě strany, ta první strana, ta byla na té náhledové fotce, na tom náhledovém obrázku, tam jsou takové ty základní věci, jako kdo jsme, odkud přicházíme, jak já vždycky říkám, čili základní identifikace toho plátce, ale to důležité, to, co jaksi vychází, co se přiznává tomu správci daně, to je na té druhé straně. Takže já vám chci ukázat právě tu druhou stranu toho přiznání k DPH, takže si ho, tady to je druhá strana, a musíme si udělat za květem, protože my tam máme pouze květnové pohyby, že ano. Takže zkusíme si náhled a mělo by to všechno fungovat. Samozřejmě tady zase je potřeba se trošku zorientovat přiznání k DPH, takže v tom oddíle římská 1 máme v podstatě situace, kdy uplatňujeme DPHčko na výstupu. Hele, tady je těch 630 korun, to DPHčko, které jsme uplatnili v těch našich poradenských službách. A tady v tom oddílu římská 4 je nárok na odpočet daně a tady je těch 52 koruny, protože je to zaokrouhleno, na celé koruny, 52 koruny, které jsme si uplatnili jako nárok na odpočet, a celková vlastní daň tohle je těch 578 korun, zase je to zaokrouhleno, a to tedy znova to můžu ukázat, odpovídá v podstatě, když tedy abstrahujeme od toho zaokrouhlení, na to, co nám vyšlo v té rozvaze jako DPH, tedy vyšlo 577,93, no a v daňovém přiznání je to tedy zaokrouhleno, jak vidíme, na 578. Takže v podstatě vidíte, že aniž bychom se nějak výrazně snažili, aniž bychom nějak výrazně to daňové přiznání vyplňovali a vysvětlovali tomu počítači, co a jak, a lámali si hlavu, tak on ho v podstatě vyplní za nás. Vždycky tady je tady cena bez DPH, neboli základ daně, a pak je tady ta daň na výstupu, a nebo v tomto případě základ daně, cena bez DPH a odpočet daně v tomto případě v plné výši. Ještě si k tomu ukážeme jednu sestavu, která s tím úzce souvisí, a to je sestava, která se tady v systému CalExpress nazývá daňové doklady. Soupis daňových dokladů se tomu také říká, oficiální název je evidence pro účely daně z přidané hodnoty, to je tuším paragraf 100 zákona o DPH, o tom mluvím mimo jiné. Takže ukážeme si tu evidenci pro účely DPH, čili soupis těch daňových dokladů, zase za květen, protože jiná data tam nemáme, to bychom toho moc neviděli, že jo? A tohle je vlastně taková sestava, kterou třeba po vás bude chtít i správce daně, finančák, pokud přijde na vytýkačku nebo na postup k odstranění pochybností nebo třeba i na nějakou větší daňovou kontrolu, tak si nechá předložit něco takového. My tady máme skutečně pouze tyto dvě operace. Já už jsem to říkal na začátku, že se snažím vám ukázat spíš jako takovou minimalistickou verzi, protože pokud by tam bylo 50 řádků, ono by to dělalo to samé samozřejmě, ale bylo by to méně přehledné. Takže nahoře v téhle té části máme v podstatě ty služby, které jsme poskytli a uplatnili jsme u nich DPH na výstupu ve výši 630 korun. A tady dole v tom druhém řádku máme ten odpočet daně, kde jsme nakupovali ty pohonné hmoty. Cena bez daně, daně. Poslední věc asi pro srovnání, abyste viděli, že si nevymýšlím a že si nevymýšlí ani ten počítač. Já to trošku zmenším a pokusím se nacpat na jednu stránku dvě ty sestavy, a to sice konkrétně tuhle, co vidíme, čili ten soupis daňových dokladů, chcete-li, tak snad to bude k vidění, asi jo, tak my víme, co tam je, to jsou 3000 bez daně, 630 daň a tady 247,90.
53 bez daně a 52,07 daň. To je ta jedna sestava. A ještě jsem teda zkusím nahňahňat, můžu-li použít tohle slovo, to přiznání k DPH, už jsme ho viděli, čili mě jde čistě jenom o to porovnání, abyste viděli, jak to na sobě hraje. To je cílem toho dnešního videa, ukázat, jak všechno spolu souvisí a jak to všechno funguje. Možná bychom to mohli taky trošku zmenšit na těch 75%. No, řekněme, že jo, už je to asi trochu hůř viditelné, ale snad se v tom rozkoukáme. Takže prosím pěkně, všimněte si, tady na tom řádku máme tedy napsáno, že celkové dodání zboží nebo poskytnutí služby v tuzemsku se základní sazbou bylo bez daně 3000 a daň byla 630 korun. A to máme sečtené tady v téhleté části té sestavy. Jak říkám, pokud by tam těch položek bylo víc, tak by to bylo prostě součet, do daňového přiznání jde jenom součet. A tady máme nárok na odpočet daně a zase z přijatých plnění od plátců, rozumí se tedy od tuzemských plátců, a je to zaokrouhleno na 248 bez daně a 52 je daň, což odpovídá samozřejmě po příslušném zaokrouhlení těmto dvěma částkám. To, že vlastně nám vychází ta celková daňová povinnost ve výši 578 korun, je tady zcela dole v tom vlastně součtu té daňové povinnosti. Takže já jsem chtěl tady ukázat, a skutečně zcela záměrně jsem to ukazoval jenom na těch dvou operacích, aby ta představa byla, abyste si udrželi ten přehled. To je ono, jo? Takhle to funguje, to daň z přidané hodnoty, tohle to mezi sebou musí komunikovat, čili daňové přiznání, soupis daňových dokladů a v podstatě minimálně zůstatek účtu 343, syntetického účtu, myslím. Čili pokud by se nás někdo zeptal, čemu odpovídá stav účtu 343 v rozvaze, tak pokud by to samozřejmě bylo ke konci nějakého období, měsíce nebo čtvrtletí, tak by to mělo odpovídat právě tomuhle tomu číslu v daňovém přiznání k DPH. A to je vlastně to, co jsem chtěl dneska předvést. Vy samozřejmě asi víte, že v současné době se podává nejenom daňové přiznání k DPH, ale podává se také takzvané kontrolní hlášení a takzvané souhrnné hlášení, ale to jsou zase věci, které bychom si ukázali někdy příště. Takže já doufám, že vás to zaujalo, tahle ta věc, kdy jsme si ukázali tu provázanost v podstatě jedné věci DPHčka na minimálně tyhle ty tři sestavy, ještě tam byla ta rozvaha, vlastně čtyři a ještě tam byl ten účet 343. Doufám, že vás to zaujalo, že vás to třeba i bavilo. Pokud ano, budu určitě rád, když dáte tomuhle videu like. Pokud nejste přihlášení k odběru videí z kanálu Praktické účetnictví, tak budu samozřejmě rád i za váš odběr. No a pro dnešek by to bylo všechno. Mějte se pěkně.